sloužil to první léto, vysloužil jsem si kuřátko za to. A to kuře krákoře běhá po dvoře, má panenka pláče rma v komoře. Ahoj, dnešní díl bude speciální, bude zaměřený na rytmiku, a aby se to líp slyšeli, tak jsem si tady pořídil tenhle ten krásný nástroj, je to džembe, bubínek. Já vás naučím dvě polohy, jak na to hrát. Většinou se na to hraje, že se střídají dvě ruce, a je to důležitý z toho důvodu, abyste potom nebyli svázaný rytmem, když třeba budete hrát na kytaru nebo na ukulele, tak když vám rytmicky bude hrát něco ruka, tak aby to nezasahovalo do toho vašeho zpěvu. Tenhle ten nástroj má polohu basovou a potom zahrajete na hranu a ty zvuky jsou odlišný. Pokud budeme hrát rytmus nějaký písničky, zvolím něco jednoduchého, to, co už jsme třeba měli, když jsem já sloužil, tak v této písnice můžeme nejdřív procvičit levou ruku, pak pravou a pak obě dvě. To znamená, že to bude znít. Když jsem já sloužil to první léto, vysloužil jsem si kuřátko za to, a to kuře krát. Kuře běhá po dvoře, má panenka pláče doma v komoře. A pak můžeme střídat ruce s tím, že jednou rukou budeme hrát na střed a druhou na tu hranu. Když jsem já sloužil to první léto, vysloužil jsem si kuřátko za to, a to kuře krákoře běhá po dvoře. Panenka pláče doma v komoře. Tak, rytmus si můžeme doplnit třeba i otlesknutí, tímto trošičku stížit, pak by to znělo následovně. Když jsem já sloužil to první léto, vysloužil jsem si kuřátko za to, a to kuře krákoře běhá po dvoře, má panenka pláče doma v komoře. Důležitý je, aby se ten rytmus nezastavil. A je to, co jsem říkal už v prvním nebo ve druhém díle, když hraju rytmiku, tak je to jako když nám tikají hodiny a já potom zpívám do toho rytmu. A to je velmi důležitý na tohleto vždycky myslet. Písnička, když jsem já sloužil, je písnička na čtyři doby. Střídám levou, pravou ruku a je to tak, jak už jsem taky říkal, počítáme si do čtyř. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. A tak dále. Pokud budeme mít písničku, která by byla případně na doby tři, to znamená, kde počítáme do tří, raz, dva, tři, raz, dva, tři, tak určitě hrajte tak, že jednou rukou zahrajete tu první, raz, a tou druhou rukou dva, tři. Pak by to znělo písnice, která mě napadá, například na tý louce zelený pasou se tam jeleni, paseje tam mysliveček v kamizolce zelený, zelený paseje tam mysliveček v kamizolce zelený. A je to zase na tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Samozřejmě můžete zahrát i pomalejc, pokud by to na vás bylo moc rychlý. Tak, teďka vám ukážu ještě jeden z dalších perkusů nebo dalších možností, jak se můžete doprovodit k nějaký písnice a tím si upevňovat celou tu rytmickou složku, která k hudbě vždycky patřila a vždycky patřit bude. Mám tady nástroje boomhackery, jsou to takový tubusy s tím, že každý má jinou barvu. Ta barva nám řekne, na jakou notu je to naladěný. To znamená, já mám tady třeba červenou, to je C, mám tady zelenou a to je G. Dá se to koupit jako sada C, D, E, F, G, A, H, C. To znamená jedna oktáva, takže těch tubusů tam potom budete mít 8. Jak to zní? Tohle je C.
tohle je G. Stačí, když se také praštíte do nohy a ono vám to bude vydávat zvuk. Když jsem já sloužil to první léto, vysloužil jsem si kuřátko za to. A to kuře krákoře běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. A pak můžete pokračovat písničce dál. Je to milý, je to hezký. A jsou tam vlastně zase dvě možnosti, dvě úrovně. Jedna těžší, jedna lehčí. Ta lehčí je, že kopírujete akordy. To znamená, když mám třeba té písnice Cčko a pak Gčko, tak vlastně vyťukáváte jenom C. A v momentě, kdy se změní akord, tak potom vyťukáváte ten následující akord. Ta těžší varianta je samozřejmě, že máte takzvaný notový zápis. Nejsou tam noty, ale jsou tam barvičky. Vy musíte dodržovat určitý rytmus, ale pak se to samozřejmě střídá strašně rychle, takže potom je lepší to hrát ve dvou, že vy potom jenom ukazujete, jakou barvu ten dotyčný string třeba hrajete, má hrát, když potom v té písnice těch not je víc a je tam třeba 6 různých not, 6 různých barev, tak ideálně je, když potom před váma sedí orchestr 6 dětí nebo 6 lidí a vy potom ukazujete, kdo má ťuknout o svoji nohu anebo na zem a tím vznikne celá ta písnička. Tak abyste viděli, jak to vypadá, když na to budete sami a budete chtít zahrát tu písničku, kterou si vyberete, která se vám líbí, tak pak to bude znít následovně. To znamená, nehraju variantu to, že by kopíroval akordy, ale hraju noty, respektive noty v barvičkách. Ovčáci čtveráci. Ovčáci čtveráci, vy jste naší vejčku, i tu čo vejčku vypásli. Můžete zkusit. Abyste viděli, jak je vlastně propojený bubínek zraněn třeba na ukulele nebo na kytaru, vám ukážu teďka následovně. To samé, co jsem hrál na džembe, zahraju na ukulele. Tím si vlastně tvořím rytmus. Můžete samozřejmě si třeba vytvořit rytmus na bubínek, ten se vám bude líbit, a pak ho můžete zkusit zahrát i na ukulele. Principiálně to vlastně funguje tak, když to zjednodušíme, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, nebo raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Tak teď vidíte, jak je vlastně tenhle ten nástroj, tenhle ten perkus provázaný i s hraním na ukulele nebo na kytaru, a přitom jsou to dva naprosto odlišný nástroje, ale rytmus všechny dává dohromady. Díky moc a ahoj.